12. září 2024. Jo? No, já mám teď 12 hodin 29 minut. Výjíždím na pracoviště, ale už jsem stačil toho poměrně hodně vykonat, jo. Zbudil jsem se dneska něco před 6. Takže cvičení, respektive šmatlací pás, ale musím říct, že teď to jako bojuje celý, protože jakoby to tělo jako nechtělo, jo. Takže se zaplať pámu držím na svých, ale nic jsem nezměnil a já nevím, jak s tím hubnutím, no, co bude. No, měl jsem teď schůzku v centru Nový Smíchov, což já moc popravdě nemám rád, protože, jak tvrdil jeden můj bývalý kolega z Brna, někteří z nás máme sociální fobii, jo, ale já si myslím, že ne, ale bylo to takový jako nepříjemný, protože tam bylo docela hodně lidí v té kavárně, a takže jsme museli trošku šeptat, jako bychom plánovali, že půjdeme krást koně, ale pak mi došlo, že se bavíme o úplně normálních věcech. Říkal jsem si, co by to nemohl někdo slyšet. Že? No. Tak taky jsem doma rozchodil ještě dnes dopoledne jeden starý počítač, pravda, to je nějaký divný ty barvy dneska. Pravda, s velkou pomocí přítele na telefonu, jo, chudák Honza asi je nešťastný, že mě kdy dal telefonní číslo, jsem mu během dopoledne volal dohromady asi 3x, no, ale tak očekávám, že si mě dá dneska do ignorace, no, tak to se nedá nic dělat. No, ale musím začít tím, že včera bylo 11. září, že včera deníček nebyl. A to proto, že jsem věděl, že strejda Pavel bude mít svoje video, kterak byl objevovat Jižní Moravu, jo. Jako by ho tam nikdy předtím nevzal. No, ale byl na výletě, myslím, že s tatínkem, on má skvělého, velmi fit tatínka, a takže jezdí spolu po výletech, což je od Pavla hezké. No a informoval mě, že natočil nějaké video, tak jsem včera deníček jako, jo, decentně vynechal. Jo. No a ještě, když vám okolo baráku jezdí na kole Schwarzenegger, no tak chápete, nemůžete jako jen tak všeho nechat a jít točit deníček. Jo. No, jsem nevěřil, že to on, ale potom to bylo i v novinách. To je jedno. Taky mohl zazvonit, že jsem taky kolega, jsem hrál ve filmu Jedlíci Tomáše Magnuska, tak se mohl zeptat, jak to jde a jestli něco točím a tak vůbec, jako projel tam s nějakýma ještě jinýma třema na kole a vůbec se nezastavil, no tak teď budu hrát ureženýho, no, ještě se mnou nebaví ani Žilková, na to Schwarzenegger. Tak, 11. září včera, takže jsem si dal, prosím vás, v noci ten film Let číslo 911, nebo jak to je. Já si totiž přesně pamatuju 11. září, strašný datum, že jsem včera, kdybych nemusel do práce, tak bych ani nevycházel z ubikace, protože moje babička zemřela 11. září, jako myslím, že 2 roky po dvojčatech a tak, a 11. září mamka si zlomila ruku v zahraničí ještě ve chvíli, kdy nějak šla do letadla. Byl všem takový složitý. Pro naši rodinu 11. září samý pohromy, ale pravda, poslední 3 roky jsme to přečkali celkem bez ztráty na životech i na majetku. Ale nemám to datum rád, to musím říct, jo, 11. září, jo, co si budeme říkat. No a Bůh ví, jak to tam bylo, nechci, jo, slyšel jsem spoustu podivných konspirací kolem toho, jak to bylo s dvojčatama. Jediný, co musím říct, že nevěřím tomu tak, jak je to prezentovaný navenek. Protože nám, lidem obyčejným, co musíme platit daně a držet hubu, tak se strašně lže, to už všichni víme. A už jsme s tím dokonce smíření, takže ani neprotestujeme a tak. No.
pustil jsem si film a včera, ještě to musím, musím vrátit k tomu včerejšku, proto mě asi váha teda taky dneska jako neříkala žádný dobrý zprávy, jo? Ale no tak vlastně, když jsem na svých, tak to je dobrá zpráva. Byl jsem včera pozván, prosím, před prací, jo, na 11. hodinu k Tomášovi, našemu kámošovi, jo, co má tu vyvařovnu, jak jsme spolu dělali okurky a tak. Protože Tomáš připravil, prosím vás, telecí řízky. No, a žádný přílohy, no tak on řízek už žádnou přílohu, že, ale tak jsme k tomu chroupali tam zeleninový salát, který byl skvělej. Telecí řízky skvělý, připravil jsem si jako ve Flügelmiller nebo Fiegelmiller, znáte, jo, kdo jezdíte do Vídně na řízek telecí, a nebyl tak 10 let na něm, takže už vlastně nejezdím. Takže to byl hezký začátek dne, ještě jsem přivezl řízek kolegům od Tomáše v rámci Tomášovy velkorysosti a to mě hodně pomohlo, protože dostal jsem 3 ty řízky sebou, jo. A považte, jak dobře jsem je využil, jo. Jeden jsem dal jak našemu panu jednateli, což bylo jednoznačně korumpování hmotnými statky, protože jsem včera nedostal žádné mimořádné úkoly, ani jsem nedostal za nic vynadaný a ani jsem nemusel vyndávat zmyčky umytý nádobí. Jo. Tak musím říct, že se mi to vyplatilo. Druhý řízek jsem investoval ještě lépe, protože mám v XTV teď asi 3 velký těžký, ale strašně těžký krabice, protože jsem si objednal vodu. Jo. Vodu, já mám rád takovou tu Fiji, takové té 4hrané a ono se to bůh ví odkud posílá. A já jsem se nějak utrhnul a poslali mi to 3 krabice. A je to strašně dobrý a hlavně mi to připomíná, že jsem v Las Vegas, protože tam v hotelu Vin Miloš Pína potvrdí a jiní, když si dáváme kafe v kavárně, nemůžu to říct jinak, prostě kdo z naší obří party by se díval na toto video, tak by věděl, že lžu v kavárně, která už dlouhé roky nese jméno Ukurvy, pardon, jo, citlivější prominou, ale taková je pravda a já jsem to navíc ještě nevymyslel. Tak tam si dáváme kafe a přesně tady tu Fiji vodu, jo, a bůh ví odkud a mě to brutálně chutná, nevím, jak to možný. No tak si vždycky jednou za rok přes nějaký e-shop objednám, ono se to asi posílá z Ameriky a to teď nemám říkat, protože budou všichni říkat, Xaver je tak rozežraný, že si nechává obyčejnou vodu posílat z Ameriky. Když by si nabral z kohoutku tam u nich, tak je to v pořádku, ale prosím vás, je to jedna z mála mých libůstek, no, tak mi to prosím odpuste. A ona ta sklenice, nebo sklenice, ona je to taky v tom plastu hnusným, ale moc zase není takový rozdíl mezi tím, když si to koupím tady nějakou tu českou a tu jejich, protože je to asi tak o 20% jenom dražší. Na to, že to v krabicích jede tady do nějakého e-shopu z Ameriky a pak mě to děvčata a chlapci dovezou. No tak, takže řízek. A řízek číslo 2 jsem věnoval, prosím, panu Lukášovi, což je tam pracovník Leo Expressu pod náma, jo. A on je sportovec a je velmi silný a výkonný, jo. A když má přestávku, tak ho někdy nalákám na chlebíček obložený a nebo včera na řízek. A on už tuší, že žádný řízek není zadarmo, tak byl tak hodnej, že mi to, prosím vás, naložil ty těžký krabice do auta. No a dneska potřebuji naložit ještě ty zbývající, ale řízek už nemám. Ano, mohl jsem vypnout zvuk, vždycky se sám leknu. A ty jedeš kam, ty Ferdo, tady, prosím tě, 2TL.
jo, tady jsou dva pruhy, no. Dobrý, podrážděný řidič, to jsem já. No, tak to byl druhý řízek, který jsem dobře investoval. No a třetí už jsem neinvestoval, ten jsem věnoval naší paní produkční, když odcházela. Protože jsem si říkal, ty on má řízení na druhé straně ještě k tomu. Česká značka, volant vpravo, kapuci, jo, je to jako z nějaké detektivky, ty vole. A má cedulku na okně zlatý nápis VIP, no, tak to bychom si nevšimli. A teď mi budou všichni psát. Tak, a co jsem udělal? Nechci žádný zprávy teď už. Paní produkční jsem věnoval ten veliký řízek telecí, aby ho vzala panu manželovi, protože má hodného manžela. A předpokládám, že mu řízek chutnal. Vlastně chutnal, protože mě večer psala, že manžel děkuje za řízek. Takže jeden věnovaný a dva investovaný. Jo? Tak pro investory doporučuji jako řízek telecí od Tomáše je prostě výborná investice. Tak ještě chci, tak to bylo ke včerejšku, to bylo včera, vůbec se asi nedostanu k tomu, co vám chci říct, za chvilku budu v práci. Tak když tak to natočím ještě odpoledne, no, stejně do deníčku. Poslouchejte, přátelé, řekl bych, že dneska tady jezdí samý idioti. Toto teda nechápu. Škoda, že mám kameru vpředu, to byste všichni. Malá ulička a on tam, nevím, co to je za auto, vypadá to jak Trabant, ale má to napsané, že to je elektrický L. Tak ještě tu maličkou skulinku, prostě vidíte, že jedete v klidu v koloně a on vám to tam fukne rychle a donutí vás. No, taky lidi, no. Kdyby všichni řídili pěkně v klidu, pomalu, jako já, tak bude polovina nehod. No, ale oni všichni někam spěchají. Dnes bude zvláštní den, protože já dnes odpoledne, my tu máme tedy hodně natáčení, ale já mám ďábelský plán, protože dnes je to 8 dnů, co jsme s Tomášem naložili ty kvašáky. A já dnes slavnostně asi k tomu vezmu kameru, protože chápu, že to nikoho nezajímá, ale když už se díváte na ten deníček, jo, tak jeden ten kvašák slavnostně, umyju si ruce hezky a rukou ho vyndám a rozkrájím a provedu první zkušební test. A potom zavolám ještě Tomášovi, jak to dopadlo. Jo. No, a teď za 3/4 hodiny, jak se dívám, by měl dorazit pan Holec, no, by měl dorazit, pan Holec dorazí samozřejmě. Natočíme Wilsonku, už to mám i trošku v hlavě. Policie České republiky za mnou, dobře. Mám to i trošku v hlavě. A 16 hodin paní Vildu Mecová dneska je v plánu. A v 19 hodin pan Čunek. A ve 20 hodin, v kolik začíná horká linka? Ve 21 asi. Horká linka a v horké lince bude pan Havlíček. No. Takže už to jako běží všechno, takže dneska natočíme. No a to už tam teď kolegové, myslím, že něco točí. Tak abyste viděli, jak my jsme výkonní a to i v okamžiku, kdy tam nejsem. No ale čeká mě tam celkem maraton. Paní Vildu Mecovou to mám připravený, Čunka mám taky připravenýho, Holce mám v hlavě, takže já se budu věnovat pití kávy, natáčení deníčku a možná ještě v mezičase tam přijmu některé občany na návštěvu, protože když je ten toho 12. září, tak jsem se rozhodl, že udělím několik audiencí. Jako svatý otec. Pán vedle v autě jí hamburger a řídí. Tyjo, to
to bych nedal, ano, přesně, už mu dopadá na tričko. No, neměl jsem se na ní dívat. A ani nevím, co máme dneska k obědu. Tak a přátelé, teď to, co nás čeká o tom víkendu, že mají, jak říkala Helena Růžičková vždycky, že budou padat hovna s háčkama a zachycovat se na stromech a mají být nějaký povodně a má pršet a já nevím co všechno. Doufám, že to je planý poplach. Na Facebooku jsem se díval, že pořadatelé houfně ruší společenské akce a určitě se najde nějaká neziskovka, která bude rozdávat pláštěnky a nevím, tak prostě čemu se divíme, no, tak ono to tak nějaké, ta příroda, že se jako občas musí taky vyblbnout, no, ale nevěřím tomu, co jsem četl někde na nějakým německým serveru, dával někdo odkaz na Facebook, že Němci čekají tisíciletou vodu, no, což jako Němci, že, to je kousek od nás, jo, no a my víme, jako co přichází z Německa, jo, vždycky stojí nějaký prachy nebo životy, tak opatrně na to. Doufám, že to tam, že to tam někdo vymyslel, aby postrašil lidi. Takže, protože bydlím kousek od Vltavy, jo, opravdu kousek, tak doufám, že nebudu evakuován někam a pro jistotu, jak budu odpoledne volat Tomášovi, tak si vytvořím evakuační prostor, že bych se evakuoval k němu asi, no, už jako nemám tady v Praze moc lidí, kteří by mě v případě, jo, kdybych musel opustit byt, což tak bylo v tom 2002, když byly záplavy, tak přesně barák, kde já bydlím, tak byl evakuován, jo. Takže naštěstí tam nemám nic, co bych tam nemohl nechat, když samý krámy, nic cenného. A stačí, když by mě někdo přijmul s vlídným slovem, no, a to Tomáš a jeho paní by možná udělali, ale ještě budu hledat. Takže doufám, že to dobře dopadne. Přátelé, já se do dnešního deníčku ještě vrátím. Jestli si vzpomenu, tak zkusím pana Holce před Vilzonkou, nebo po Vilzonce, nebo něco. 17 minut jsem jel od domu sem do práce, jo? Takhle hezky tím deníčkem změřím. Takže, přátelé, dnešní deníček tímto začal. Tady je ten VIP s tím volantem vpravo, podezřelej až na půdu. Dnešní deníček začal a předpokládám, že bude ještě pokračovat. Právě jsem dorazil na Vilzonovu 10. Každý týden to začíná stejně. Je tady čtvrtek, pane Holče, náš den. Právě jsme s mistrem dotočili Vilzonku, Vilzonovu 10. Pane Holče, dobrý den. Sebre, zdravím vás, ale víte, že čtvrtek, co to je za den? To je den sviní, to můžeme už říct, my máme svůj den. Jo, a říkali jsme si dneska ve Vilzonce, že musíme mít Mezinárodní den sviní. Mm-hmm. A musím říct, že pan Holec ve Vilzonce, přátelé, na prvočinitele rozebral moje tričko prostřílené, vojenské. A není to tak samo o sobě, pane Holče. Ale sekne mě to, ne? No, já myslím, že takový trošku dezinformační triko, Xavere. No, právě teď je 14 hodin 30 minut a my jsme s mistrem Holcem dotočili novou Vilzonovu 10, přátelé. Tak se podívejte na kanále Xaver Live, na XTV, samozřejmě.cz a nebo na rádiu Xaver. Pane Holče, máte volno. Jo, díky. Tak až teď po 21. hodině se dostávám k tomu, abych něco natočil do deníčku, jo. Tak řeknu, co dnes bylo a co dnes je vlastně. Tak s panem Holcem Vilzonka, jasný, natočili jsme odpoledne. Pak jsem tady měl důležitou pracovní schůzku Fix TV. Očekávali jsme hosta paní Vildumecovou a ta to zrušila, protože nestíhá pracovně, jo, což se taky někdy stane. No a v 19 hodin přijel na rozhovor Jiří Čunek, tak to je vždycky zajímavý, jo, a teď
ještě před těma volbama, rozumíte, tak kandiduje do Senátu, kandiduje do zlínského zastupitelstva. Myslím, že skoro to tak vyzerá, že by chtěl být hejtmanem. Tak Jiřího Čunka uveřejníme asi zítra, to znamená v pátek 13. Pátek 13. No, to jsem teda zvědav. Pátek 13. A v této chvíli já tady ještě teď sedím, ne že odpočívám, ještě jsem tady některé věci dodělával v práci a teď tady tak provádím kontrolu, ukážu, jo, tady se trošku dívám na pana Karla Havlíčka, který je právě teď po 21. hodině hostem Horké linky, jo, na Xaver Live. To tady mám takto puštěný na televizi bez zvuku. Dívám se na komentáře a musím říct, že kolegové to mají technicky zase skvěle zmáknutý, mám z toho radost. No. A teď, jak se už blíží ten večer, tak musím říct, jak to dopadlo s okurkama mýma, jo, chápu. Prosím vás, je to moje slabé místo teď, tak rozumím, že to nikoho nezajímá, ale já to říct musím. Už jsem jednu okurčičku vyndal, tu kvašákovou, a musím říct, že se to povedlo. Jsou výborní, pravda trošku pálivý. Tady jsem to vnutil několika kolegům a tak oni s takovým jako mírným despektem, jo, kolečko si té okurčičky dali do pusy a ochutnali a předstírali, že jim to chutná, tak to oni zase si nedovolí mi to pomluvit. A i paní produkční říkala, že dobrý, no nevím, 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 oni vědí, že by mě pokazili celý život, kdyby mi řekli, že to není dobrý, jo, protože loni to tak bylo, takže mám pochvaly ze všech stran. Dnes tady byl v XTV v podvečer za námi se podívat na takzvaném kontrolním dni téměř, jo, jeden ze spolumajitelů XTV, tak také jsem ho donutil, aby ochutnal okurku a také mi pochválil, jo. Tak to jenom, abyste věděli, jak dopadl výsledek mé dlouholeté práce bádání a zkoušení a hledání uliček, jo. Jak říkají Cimrmani, že někdo musí ohledat slepé uličky lidského poznání a říci ostatním tudy ne, přátelé. No tak budu vás samozřejmě informovat o dalším vývoji. Takže já teď kopnu do koní a vyrazím cestičkou k domovu. Doma, jo, zkusím ještě tady zpracovat ten dnešní deníček, aby třeba tak někdy ještě během s tím datem 12., to znamená, že během večera byl venku. No a jen co to udělám, tak ještě skočím na můj chodící pás. Jo? Takže abyste věděli, že nepodceňuji vůbec nic. Dobrá zpráva. Dobrá zpráva je ta, že skvělé video, opravdu skvělé video, poslal strejda Karel. No, takže nahraju ještě dneska, buď to zítra nebo v sobotu vypustíme ven do světa a musím říct, že Karel točí videa skvěle a já mám obří radost, že právě na kanále Xaver se objevují, takže kdyby se s Karlem náhodou díval teď na deníček, tak omluva, že jsem nezvedal telefon, odteď už budu, protože tady byl fofr a video je skvělý a zároveň říkám vám, přátelé, nenechte si ho ujít. Nenechte si ho ujít, myslím, že se to Karlovi velmi povedlo. Tak já mám teď 21 hodin a 14 minut. Loučím se s váma, děkuji za veškerou podporu a pro tuto chvíli vám všechno dobré přeje strejda Xaver.